Čau, ahoj, jsem na 7 dní na Orlíku, teď je druhý den, povece mi konečně kapr, něco přes 15 kg, zabral na panáka jahodovýho, 1,24, 1,16 plovka, krásný šupík, pěkný kormidlo, orlický kapřík. Tak ho jdeme pustit. Takže máme tady další rybu. Bohužel ne se zbavit té sorty těch ryb kolem 10 kg. Tahle ryba zase opět necelých 10 kg. Zabral těsně předpolednem opět na balansku česneku s plovkou 16 mm Monster Crab. Si tam dáme 30 kouli nebo menší nástroj, protože ta sorta tady je zřejmě asi najetá, takže uvidíme, snad se něco povede. Má nějaký zranění, asi i kvůli tomu jsem ho převez, aby jsme mu to vydesinfikovali, a se na něj pojďte podívat. Takhle vypadá, takže jde mu to vydesinfikovat, pustit a zavez znova a uvidíme. Bylo pár menších ryb. Teď nad ránem se mi podařila chytit kapr rovnej 10 kg. Zase šupináč. Kolega Žemla, ten měl taky 4 ryby. Krásný. Vám ho ukážu. Takovýhle pěkný torpédko. Jo. To pustíme a jdeme to zase zavést. To je pryč. Chytáme na Přehradě, přijeli jsme sem v sobotu, pro mě to je asi taková nostalgie, ať se dá říct, že tu přehradu mám takřka za barákem, tak jsem nikdy jako neměl žádnou jakoby touhujec, až teďko asi na to přišel ten správný čas. Přijeli jsme sem v sobotu, je to teda před těma svátkama, vím, že přes ty svátky, co teďko byly, tak na ty ryby nejezdím úplně s takovým, to je asi jako o víkendech, taky na ryby nechodím moc rád. Tak když jsem viděl takových lidí, co se tady nachází, tak jsem byl z toho takový mírně zklamaný, protože jsme tady byli týden předtím si vytipovat nějaký určitý místa, které bohužel byly plný, tak jsme se vrátili o pár set metrů vejš, protože těch lidí opravdu bylo tolik, že jsme ani už nechtěli níž sjíždět, aby jsme vůbec nějaké místo měli. A de facto si myslím, že jsme udělali dobře. Sice dva dny mi to mlčelo, pak po 2 dnech začal jsem víc krmit, po 2 dnech mi začaly chodit záběry pravidelně z obou míst. Vozím to de facto přes celou vodu na nějakých jeden prut na 100 metrů, 120 metrů, druhý prut vozím trošku níž, na nějakých 200-250 metrů, protože kolem nás se dá říct, takřka nikdo nechytá, takže ta možnost toho vyvezení je a i si jako trošku s těma místama pohrát. A ryby, co se mi zatím povedly, bohužel se tady trápím, nebo ne trápím, jako to nechci také doslova říct, ale mám největší ryby, 2 ryby kolem 12 kg, lehce přes 12 kg a asi 3 nebo 4 ryby kolem 10 kg plus nějaký menší ryby. Takže opět se hlásím z přehrady, další odpolední záběr, krásná ryba. Změnil jsem to, nedával jsem těžkou kouli 28 Queen, ale dal jsem tam 24 s pepřovou plovkou a není to žádný obr, ale nádherná ryba, krásných 11,20 kg. Už se mu tady moc nelíbí, už chce zpátky domů, ale říkal, tohohle kapra jsem taky říkal, že si vyfotím, natočím, protože souboj brutální a myslím si, že tato ryba za to stojí, jako, protože to je opravdu krásný kapr. Není dlouhý, ale nádherná ryba. Opravdu paráda, tak ho jdem pustit a jdem na další. Pro tuto výpravu jsem zvolil nástrahy ve 24 všechno Spice Queen Krill, plus jsem to kombinoval s plovkou pepře nebo citrus pepř. Funguje mi to skvěle v těch letních měsících, jak je to opravdu atraktivní. A ten Queen je takový, prostě ta koule je jedinečná v tom, jak není prostě přebouchaná těma esencema, tak za mě to je jasná volba na léto. A vsadil jsem na jasnou taktiku, na druhý prut jsem dal kouli Garlic Liver, který prostě se mnou, si myslím, jezdí asi na každou výpravu, jak do Francie, tak oblíbený na pálavu, takže tohle tu kuličku jsem nemohl nechat doma, říkám, vyzkouším ji tady a myslím si, že se vyplatilo. Je to až neuvěřitelný, jo. Mám opravdu teď obrovskou radost. Po spoustu ryb kolem 10-12 kg nebo 8 až 12 kg, tak jsem tak, jak to prostě dobře bralo, jezdilo to, všechny ty místa fungovalo, jsem si tak tajně přál prostě rybu větší a teďko nad ránem se to, teď to vystřelilo, prostě brutální jízda, parádní souboj a moje první ryba v životě 15 kg z orlíka, opravdu. Nádhera, opravdu nádhera, jsem maximálně šťastný a ještě je to taková petelice, prostě úplně luxusní šupináč, to je. Já jsem nechyt jedinýho listce tady a vždycky, když chytnu prostě nějakýho šupináče většího nebo velkýho, tak to vždycky stojí za to, to je opravdu. Je to teda mlíčák, není jako moc široký, ale tou stavbou těla je úplně luxusní, opravdu luxusní ryba. Takhle vypadá. Je vysoký, sice úzký, ale opravdu stavbou těla, ten vocas jak závojnatka, úplně luxusní. Opravdu luxusní ryba. Z české vody opravdu nádhera. A jak bojoval? No, brutální souboj. Tady všechny ty ryby, co se chytnou, tak opravdu ty souboje, to jsou zážitky. Opravdu paráda. Maximální spokojenost. 4. den. Teď byla docela dlouhý souboj. Je to lisák, 14-10. Bojoval teda ukrutně. Vychutnal jsem si to. Tahal mě do té špinavé vody mezi klády, klacky. Zobnul zase jahodu, panáka jahodovýho. 24 jahodu, 16 plovku. Hrozný bojovník, krásný listec. Vypadá si takhle. Krásná ryba, silná ryba. Bojoval, nádherně. Takže díky. No a pošli mámu. Krásný. Tak ho pustíme. Poledňák zabral opět na jahodovýho panáka, lisec teprve 3., takže super, jsem spokojený. No, 12,2 kg. Krásná ryba. Jsem spokojený. No, jdem to zase zavíst, pustíme ho a jdem čekat na dalšího. Krmný ty dávky, jak jsem zvyšoval záběry, chodily. Samozřejmě nikomu to může připadat málo, protože vím, že na této vodě se krmí takovým množstvím, že lidi tady řepky, pšenice, kukuřice opravdu, i co jsem koukal dalekohledem, tak jsou tady lidi, kteří to tam opravdu vozí na pytle, na kýble, takže někomu to může opravdu přijít, že to je málo krmení, 30 kg. A zase já razím takový heslo nebo můj názor, tak nekaprařím 2 dny, tak sadil jsem na tu kvalitu toho bojlísu prostě v té nejvyšší řadě, v kterou mám důvěru, a vždycky ta kvantita prostě nebo ta kvalita přelštila tu kvantitu, jo, takže v tom mám prostě důvěru, že ta kvalita je taková prostě, že může to trvat díl ty záběry, ale pak ty záběry prostě chodí, jo. Zase další úplně exkluzivní šupináč z Přehrady, opravdu to není pravda. Změnil jsem trošku místo, dal jsem to z 8,5 metrů do nějakých 4,5. O 20 metrů dál od krmáku, hodil jsem tam pár koulí, leželo to tam 1,5 hodiny a úplně zase topovej šupináč, necelých 14 kg, ale opravdu jako to je zase a z Bambero, to je opravdu takovýhle ryby, to je úplně luxus. Pojďte se na něj podívat, opravdu nádherná ryba. Nažraný jak opravdu luxus. Luxusní ryba, opravdu to je jako úplně fakt paráda. Fakt jako dneska ráno 2 luxusní ryby, které to zase, ty si budu hodně dlouho pamatovat tyhle ty ryby, opravdu paráda. Nemám slov. Ale vypadal, že je větší, viď? On typoval jsem ho, že má přes 15, ale i tak udělal obrovskou radost. Kvůli těm rybácům jsem přijel, opravdu paráda. Maximální spokojenost. Máme před sebou ještě dneska den, zítra ráno balíme a opravdu zatím si to maximálně užíváme. Fakt paráda. Přesně tak. A o tom to je. Takže díky. Jdeme opustit a jdeme na další. No a přišlo nádherný zvíře. V životě jsem tady neviděl takovýho kapra. To jsem mezi už hodně let. Po 2 hodinách, co mi ležela nástraha ve vodě, tak to sebral tenhle nádherný koják 19+. Takže můj nový osobák tady na Orlíku. Já vám ho ukážu, no. Není co dodat, si myslím. Krásná ryba. Nádherná, bojoval teda okrutně, tahal mě nahoru dolů. Luxus, bomba, jsem spokojený, víc už spokojený myslím ani nemůžu. Radost. Tak ho budeme pustit a budeme to zase zavíst. Takže týdenní výprava na Přehradu je u konce. Celkem se nám zadařilo, nachytali jsme krásné ryby, myslím si, že za ten týden se nám povedlo kolem 40 ryb, od 7 do 19 kg, úplně jako petelice. Takže za mě velká spokojenost. A máme to pobalený, takže teď 2 km po vodě k autu a mažeme domů. Takže se mějte a zase někdy u vody. Čau. Čau.